Natáčame. Popi, Popi, Popi. No pojď. Pojď. No pojď ke mně. No pojď, Popi, Popi. No pojď ke mně. No pojď. No pojď. No pojď sem. Pojď. Ku mně, ku mně, ku mně. Ku mně, ku mně, ku mně. No pojď sem. Pupu. No pojď. Pojď sem. Pupu. Kristýnka. Pojď, Bobby. Ku mně, ku mně, ku mně, ku mně. Pojď. Ku mně, ku mně, ku mně.